Takže zdravím všechny u nového videa. Dneska tu mám na test Hondu Afriku Twin 2020 ve standard verzi a mým úkolem je zjistit, co se všechno změnilo oproti předchozímu modelu a zda tyto změny vedly k lepšímu. Začneme tedy motorem, došlo k jeho zvýšení objemu o 86 kubických centimetrů, zároveň ke snížení hmotnosti. Výkon a kroutící moment je o 5 kW a 7 Nm vyšší, to znamená 75 kW, 105 Nm. V praxi se to projevuje plynulejším průběhem už od těch nejnižších otáček, motor je krásně kultivovaný. Hele, na cesty si myslím, že bohatě stačí ten výkon, no a v terénu, ruku na srdcu, většina z nás to ani nevyužije. Musím se pozastavit k převodovce, protože pro tento rok se opravdu povedla. Ty kvality se mi tam řadily jedna báseň, nikde nic nedrhlo, nevyskakovalo, takže pecka. My tady máme ještě připlatkový oboustranný quickshifter, který více umožní využívat ten potenciál motoru. K tomu ještě musím zmínit, že se ho dá nastavovat, tedy vlastně ty prodlevy řazení. Jo, máme tady 3 verze, je ta soft, střední a ostrá. Ta ostrá se hodí na cesty, soft je moc pomalé řazení, cukalo mi s motorkou, nehodilo se to, takže asi takhle, nicméně zase každý si vybere to, co potřebuje. Jedním z důvodů, proč se vlastně vyvíjel ten motor, bylo splnění Euro 5 normy a mě hrozně moc zajímalo, jak to bude zvučet. Nicméně musím říct, že jsem teda příjemně překvapen, ten zvuk je vynikající a vůbec není třeba tam kupovat nějaký laďák, sami to uslyšíte ve videu, že to stojí za to. Změnám se nevyhnul ani podvozek, došlo k jeho vystužení a zároveň odlehčení. Hlavní takovou změnou je, že máme nyní rám ze 2 částí, hlavní a podsedlovou. Ta podsedlova je z hliníku, je šroubovaná, má to jednu velkou výhodu, že když vás někdo naboří ze zadu nebo někde spadnete, skřivíte, nemusíte měnit celý rám, jednoduše to ošroubujete a vyměníte ho, je to finančně levnější a jednodušší. Hele, vzadu máme zděvku, která se inspiruje Hondou CRF 450R, je taky z hliníku. Co se týče překol, tak vepředu máme klasicky 21, vzadu 18, no a zdvihy 230 mm, 220 mm. No, v terénu to funguje poměrně dobře, pokud budete vážit nějakých 70 kg, myslím, že nebude problém, nicméně pokud vážíte jak já 100 kg, tak párkrát asi půjdete na doraz, pokud přejdete nějakou velkou děuru. Co se mi určitě líbí, je to, že máme možnost zastavení výšky řídítek i výšky sedla. Pozice, kdy vlastně jedu ve stoje, je hodně příjemná, dá se v ní odpočívat při dalších cestách, při dalších přesunech. Každopádně na to, že ta mašina má 226 kg, tak mi přijde strašně dobře ovladatelná, ať už v terénu či na cestách. Fakt lehce se s tím manipuluje ze strany na stranu, přijde vám to, jak by to nemělo vůbec tu hmotnost, ba naopak, co z ní cítíte, je jistotu i ve vysokých rychlostech. Jízdní ergonomie a komfort, no, co se týče toho sedla, tak je poměrně tvrdé. Na další přesuny si myslím, že to není zrovna ideální, protože po nějakých 60 km mi poměrně bolel zadek a bolel zadek i mého spolucestujícího. K tomu spolucestujícímu byl ještě problém i s pravou zadní stupačkou, kde vlastně jsou vibrace od výfuku. Pokud se koukneme na design, tak tahle mašina působí hodně agresivním dojmem. Tu agresivitu podtrhuji i pro Afriku. 2 typické přední světlomety, které prošly taky svou úpravou, dostali nový design, dokážou se přizpůsobovat intenzitě světla okolí. A co je asi taková největší novinka a potěší všechny uživatele, tak to, že vlastně svítí obě najednou. Vizuálně kombinace barev červeno-černá topka, sedí mi to nejvíc, každopádně záleží na každém z vás, co si vybere a co mu vyhovuje.
Asi největší změny nastaly v elektronice. Afrika dostala nový 6,5 palcový TFT display, který lze propojit s telefonem. Nicméně tato vymoženost je spíše jenom pro iPhony, takže pokud máte Android jako já, máte smůlu a nezbývá vám nic jiného, než prostě nechat to ovládání pomocí tlačítek na levé straně rukojeti nebo právě pomocí toho dotykového displeje. Ale k těm ovládacím prvkům se ještě musím vyjádřit. Hned první věc, která mě třískla do očí, je jejich velikost. Nesedí to tam, není to hezké a největší problém jsem měl s tím, pokud jsem přepínal blinkry doleva doprava, vždycky jsem někde zavadil o troubení, o klakson, takže doufám, že to třeba z příští modelu zase upraví. Co musím ale ocenit, že konečně Honda přišla s tím, že vyvedla USB port, jo, u předchozích modelů to chybělo, takže za to velký plus. No a co se týče nějakého nastavení, je tady toho opravdu spousta. 6 jízdních modů, z toho 4 jsou prostě stávající a 2 uživatelské. Ty uživatelské jsou nejvíc super, já jsem je právě využíval vždycky. Jeden jsem měl nastavený na cesty a druhý jsem měl nastavený do offroadu. Ale je tam možnost nastavení výkonu, brždění motorem, trakce, naklonové ABS, je novinka prostě, antivíry, antistopy. To jsem vypínal vždycky, to by tam prostě nesedělo. Nicméně, pokud jste naložení a jedete někde v terénu do kopce, tak se to bude hodit. Pod hlavním displejem je ještě další malý displej, který ukazuje jenom ty základní hodnoty, jako má to svůj význam, pokud máte na té hlavní nastavenou třeba z navigace. Nicméně, já si myslím, že to šlo pořešit trošku jinak a za mě teda osobně je tam předdisplejováno. Takže na závěr mi nezbývá nic jiného, než to celé zhodnotit. Za mě osobně Honda udělala zase krok dopředu. Jsou tady věci, které prostě fakt stojí za to a jsou peckovní. Na druhou stranu jsou i věci, které nejsou tak úplně dotažené do konce a doufám, že třeba někdy příště zase to bude o něco lepší. Každopádně jako celek je to bomba. Co se mi ale nejvíc líbí, že vlastně ta Honda se vydala dvěmi směry. Je tady Africa Adventure Sports, která je určena na cestování, a pak standard verze, která je do terénu. Jinak celkově ta standard verze je prostě užší, má menší nádrž, má nižší plego a je i cenově prostě dostupnější. Myslím, že stojí nějak 365 000, což je paráda. Tak a kdo by si chtěl přečíst tu recenzi ve psané formě, tak ji najde v časopisu Motorud, popřípadě se může přihlásit i do klubu Motoroute, kde jsou nejenom tyhle recenze a videa, ale zároveň tam jsou i různé motoatlasy, e-booky, enduro školy, slevy na helmy, na motooblečení a tak dále. Více informací najdete u mě dole v popisku, takže se do toho kouknete, pokud vás to zajímá. A kdo by chtěl, můžeme také sledovat na Instagramu pod jménem Pavel Ragnar, kde vždycky přidávám nějaké příspěvky nebo storíčka z aktuálního dění, z aktuálního testování. No a to by bylo vše. Mějte se krásně a někdy u dalšího videa. Čus.